Takže ahoj, já vás zdravím u tohoto 27. single player let's play. Opět se nacházíme na jinčím místě než v našem baráčku, je to myslím už po druhé za sebou, ale to nám nějak extra, není to po druhé, nebo jo, nevím, to je jedno. Tak to nám nějak extra nevadí, protože já už jsem to asi vyřešil. Možná, když si zapnu zvuky, tak uslyšíte něco strašného. Ano, pavuci mi tady syčí a stejně to, takže já zvuk prostě vypnu. Budeme hrát bez zvuku. Já vám tady ještě ukážu, no, tady to krásně, to je úplně. Ty jo, meceničí, pavouci zdechají, mě ubírá hlad, teď ještě ne, za chviličku bude. Ale nebudem tady celý díl samozřejmě mlátit do pavouku, nýbrž, vám ukážu, jak jsem to nakonec vyřešil. Takže, v této části, když to najdu, ne? Tady, ne, kde to je? Tady je. Takže, tady jsem nakonec, o, oni mi tady umírají, ale, no, no, nedá se nic dělat. Takže, tady jsem dal cedulku, protože nakonec mi to přišlo asi jako nejlepší způsob, jak to vyřešit. Celou tuhle, co když tady kopnu, dobrý. Celou tuhle místnost jsem snížil o jedno, samozřejmě kromě spawneru, že jo? A by mi to tady prostě tak nějak vyšlo. A tady jsem dal cedulku, tady jsem dal další prout. Teďka tady to takhle jede, jede, tady to zahne. A tady se mi zvrásně ty proudy spojí. Tady jsem přidal další, které mi ty pavouky strčí tam. Teda snad. A tak to funguje. Jsem rád, že to funguje. Možná někdy ještě bych to upravil, ale zatím bych to nechal takhle, mi to bohatě stačí. A co teď? Teď si naberu sticky pistony. Možná nějaký redstone, dokonce repeatry mám u sebe, taky dobrý. A vrhneme se na nějaké zapojení, protože už by to chtělo, přesně tak. Já tady možná tu hlínu ještě trošku, jo, aha, já u sebe nemám ale žádné normální bloky. Žádné bloky, které by si dali použít tady. O, 33 stonů, kde jsem to vzal, budu používat stony nebo stonebricky? Stonebricky třeba. Takže tak, 32, to je pěkné, taky bych se mohl trošku vyprázdnit, jako houbu třeba u sebe, vůbec nevím na co, stringu taky požehnaně, spider oči, dejme tomu, nějaké železo, ok, to mě až tak netrápí, to nechám tak, jo, s tím bych mám tady, ok, takže, já to tady ještě trošku zkrášlím teda, jsme to tu neměli zase úplně hrusné. Tady nevím, jestli uvidím, ale dám tam přes to stone brick. A tady bychom si mohli dát nějaký jinší blok, nebo taky ne, to je jedno. Každopádně pod to, au, tak jsem to nemyslel. Pod tohle si dám tohle se sticky piston. Ještě nějaké pomocné bloky budu potřebovat. Tak, sticky piston, semka přijde stone brick. Já se tady trošku víc rozkopu. Samozřejmě světlo by to ale chtělo, to rozhodně. Trošku víc rozkopu, dělám si z toho tady pracoviště, ano, konec konců ono z toho je pracoviště celou dobu, ale prostě tak. A teďka, já si semka dám někam prostě páčku, jedna mi ty pavouky takhle vysune a zároveň se nebudou moc střídat další. A druhá páčka mi je zabije. Jak já to tady vymyslím? Čeky, semka můžu kopnout? Co tady? Kde jsou ti pavouci? Jsou tady? Jo, až pod zeď. A tak to mě nevadí zas nějak extra. Oni jsou vlastně úroveň níž až. Takže tady si to můžu takhle krásně vykopat. Já se pokusím nějak zapojit ten spodní piston. Tuším, že by to mohlo jít tímto způsobem. Co bych tu dělal? Počkej. Tady musím prostě rozvrhnout, protože já potom bych tady zazmatkoval. Takhle? Ne, špatně. Už přišel fail. Hej, ty proč se ten piston ničí tak dlouho? Strašné. Sem, tuším, to už by mělo být správně. Semka si tam bylo vysuné, zase. Jo, dobře. Jo, takže to mám. Co když to udělám? No, tady se mi to zase bude rušit s tímto. Když bych to udělal třeba na takto improvizovaně. Potřebuji si udělat páčičku.
Tak. A co se stane, když udělám tohle? Přesně to, co potřebuji. Paráda. Ještě možná bych to tady udělal nějak inteligentněji. Nebo ne. Nevím, to je jedno. Třeba když bych smys, když bych si tady dal nějaké hezčí bloky teda, trošku. Tady bude teda taky stěna. A kdybych se dal tu páčku sem a tu druhou páčku třeba na druhou stranu. No, je to možná trošku nepraktické, ale třeba to bude vypadat dobře. Myslím si, že za zkoušku to rozhodně stojí. Tady to můžu ještě takhle krásně snížit. A to jsem nechtěl zrovna. Ty zmys, hlína, navazíš. Redstone, redstone, redstone. Skoč sem, mačkni to. Krásně. Tak. Proč tady mám stone brick? Jo, aha, jsem říkal, že bych na něho mohl vidět. Dobře. Ne, tak jsem to zase nemyslel. Semka, semka. Tady taky přijdou stone bricky a ty mě dojdou, vole, to je špatné. Můžu si teďka aspoň trochu zapnout zvuky, ať to aspoň co máte. Takhle, takhle. Tak nějak třeba se ještě všechno dořeší. Tebe torčko, s tady musím oddělat, ty budeš tady tady, tak tak. Jo. Okay, tady si dám další bloky. Říkám to dobře, ty jo, říkám. Říkám to dobře. A co ono? Ne každý dokonalý. Takhle. Okay, tady tato stěna by se jak to říct? Usekne, usekla. No, prostě, že bys tam dali bloky další. A teď já si dám tady teda tady to světlo. A. Nevím. Mám pocit, že umřel netopír. Není špatné. Takový samoumírající netopír to vždycky potěší. Páčka je tady. Takže já si to udělám takhle. A k tomuto pistonu si udělám. No, tak. Hlavně, že používám ty stonebricky, které nemám. No. To je úplně mega hyper, super chytré. A nemám torčky redstone. Ale ty si můžu udělat, takže v pohodě. Pohodička, pohoda. Tak, a teď bude můj klasický fail s RS Norleč. Jak se znám. A hlavně nevím, kolik tady mám těch pistonů dát, takže v pohodě. Proč pořád používáš ty stone bricky, pane bože? Pardon, co mluvám? I to se stává. Tady mám ten redstone, tady. Tak. A teď teoreticky. Ano, se to přepne. Kdybych tady za něco zatáhl, tak se to přepne zpátky. Si udělám ještě tu druhou páčku, protože si vůbec nejsem jistý, co tady dělám. Nebo nejsem si jistý tím, co tady dělám, abych byl úplně přesný. Jo, možná bych mohl vypnout tuhle páčku. Jo. OK, takže já z tohoto tuším, potřebuju navést. To říká můj klasický fail prostě. Počkej, tak ještě raz. Když tohle zapnu, tak mě by tady jel ten redstone signál, jel, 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 pak se vrátil, přišel do tohoto a mi to zase vypne. OK, dobře. Ještě vím, kde jsem. Dobře, já. Ještě jednou se na něco podívám. To teoreticky můžu přivést do tady tohoto bloku. Co pak máme tady? Budeme osvětlovat? Ne. Paráda, jsme daleko nedošli, mě to vůbec nevadí. Ano, tady láva. Láviš. Ach jo, z Pedro style. jsem řekl lávišta, že to je klasická Pedro hláška. Slepišty a podobně. Ale o tom jsem tady mluvit nechtěl. Ne, no. To by nedopadlo moc dobře. Zas tam hážu stone bricky. Hej! Ne! No jasně, hoř a ochr. Fire Protection 4. No. Funguje, no.
Ale ty, že bych ho zrovna teďka chtěl nějak použít, se říct úplně nedá. Vyplavem lávou, mám fire protection. OK, konec randy. Schválně, teď se přesvědčíme o tom, že láva prostě teče rychle než voda. Vidíte to? To jede, ty jo. Kdyby tady pustil vodu, tak to. Prostě nepochopíte. Tak děkuji za krásný teoriho komentář. Tuším minulému dílu, kdy mi poradil, že jsem měl železo nad levou. To prostě fail, no, to prostě bez toho se neobejdu. Nebo let's playeři se neobejdou bez toho. Bez failů. Takže, dost keců. Ach jo, dost to tady mám totálně dementně. No, co se dá dělat? Mis. Taky. Tady už můžu kopnout. Ah. Mis. Tak. Dobrý. Makačka dneska. To jsem ještě nic neudělal. A už jsem spocený, teda. Aha, to je tím vedrem. No dobře. Konec vtipu. Nejsou vtipné hlavně. To je hlavní problém mých vtipů, že nejsou vtipné. Tady to chci taky skopat ještě. Protože ty Peter chci přivést do tohoto bloku. Světlo tady nějaké je, no, jdeme na tabu, už jo. Ježíš, lávo díka, fakt ty jo, také mě štveš. Ty jako kama tečeš, prosím tě, mě to zajímalo. Kša, lávo, jak se zhání láva, kša. Dobře. Dneska mega v kreku, ty. Ale vsadím se, že těch repeaterů bude mít málo, ty. To vím už teď. Dobře, no, tak a to uhlí tady vytěžím. Někdy bude ta láva, ale už to vidím. To úplně vidím, ty. Hele, můj Stonebrick. Hele, další. O. Jak možná jste mohli slyšet na začátku dílu, že přišel teďka. Prostě klasika. Já začnu natáčet, teďka přijde. Že to rodiny na mě... Jdi někam! Jdi někam! Že to rodiny na mě čumí. Tak odejde. Doufám, že přijde zase teďka. No, to je jedno. Nedá se nic dělat. Mi tady hoří něco. S největší pravděpodobností dřevo teda. Bych to tak viděl. Se jich zadělám, tak. Paráda. Ale tohle bude 100% málo. Víc co mi tady hoří, mě tady něco chytlo. Tady zhoří všechno, to jo. A jako mě to jedno, ať si zhoří klidně ten. Ej, to by bylo husté, kdyby celý opuštěný důl zhořel. Nebylo úplně špatné. Hej, tady hoří nad levou. To hoří. Tady někde. Tak už dohořelo, tady to hořelo. O, železo. Au, se mi překlamíš. Mám trošku rozbitou podložku, no co? Kdybych se vzal menší myš, herní, tak bych ani nepotřeboval podložku. Ale jsem líný si pro tu myš skočit. Takže... makačka. Tady už jsem byl, tady to mám. Už to všude mám? Nemám, tady. Tak, ukaž se. Třeba tak. Ty se zatáhni, prosím tě. To nikdy slyšet? Počkej. Co? Ne, že by to nějak extra fungovalo zrovna. Co? Co je za problém? Redstone mi nějak nefunguje. Mi zhořel redstone. To je problém, ve kterém bloku? Tady v tomto? Ano. OK, uděláme objížďku. Nás nic nezastaví. Tak. Funguješ? Aha. Jsem si říkal, že což je tolik dání slyšet. Tak to je mega husté. A ono padlaj, styl. Tak, pojďte. Pojďte, pavoučci. Jsem zvědavý, kolik tam mám vůbec těch repeaterů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, 12, 13, 14, 15, 16, 17. No tak to nebude stačit ani náhodou.
No tak ale pojďte. Už se spavnujou. Teďka ty krásně přijedou. Se stačí bohatě jeden. Tak pojď nahoru a teď se ukáž. Hlavně jsem říkal, zapoj to. Teda sám sobě jsem si říkal, že. No dobře, no, tak to je mega málo, ty jo. To budu, to můžu prodloužit v podstatě hnedka. To ani nemusím zkoušet po druhé. Jak to ty mám dělat? Komplikace. Jako trčku si sem dám třeba. Fajn. Třeba tak nějak. Tak. Musím to tady dát samozřejmě takhle, aby se mi to nespojilo tam, kde nechci. I tady samozřejmě. Samozřejmě, to je naprosto logické a všichni to chápeme, doufám. I tady je to naprosto úžasné, že to bylo. Kaž to. Už tam. Jo, ten redstone bych tady mohl dát, že ano? A sem bych mohl i tlačítko totiž. Jo, mám ještě jeden z toho, jo. Dobře, já, jo, já jsem vybavený, wow. Samozřejmě mohl bych si ho udělat i ze dřeva, že jo, tak. To už. Mizní. Dá, hodím sem tlačítka. Zdolonek. To se nic neděje. Můžeme to někde vysvětlit. To nefunguješ takto, nebo co? Ne? Jo. Změna? Bože. To je čím dál tím víc vyfialených dílů, ty jo. Vás to určitě štve strašně. No, tak asi mi to trošku pozdechalo. Tak na to koukám. Ještě další. Takže znovu počítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. To jako moc. Kolik byste jich tady chtěli? Dobře, tak to zkusím takhle. A fakt? Oni se tam totiž topí. Ach jo. Teda je to nejpravděpodobnější, že se tam topí. Prostě zkusím ubrat ty tady jenom, jak tak to vypadá jakože. No, co mu tam hitnul dokonce. To se pozdechalo. Ach jo. To je špatné. To je velmi špatné. Endermana tady mám dokonce. No to slyšíme, jak zdechají. Pojďte. To je velice zajímavé funkční XP farma, abych pravdu řekl. Funkční, nefunkční. To no, už neslyším vůbec nic. A dvě rány jsem dal. Co ten zbytek? Kašpit. Si můžeme tak akrát počkat. A to je zase strašně nudný. Ach jo. Zase na dvě. Kdyby bych tam přidal ještě jeden repeater, ne? Ty jo, já mám taky mám dojem, že ta farma je úplně šíleně ne... Šíleně ne to... Ne, neefektivní. Kdyby mi to zdechlo zase. Takže repeater rozhodně přidávat nebudu. No.
Říkám to sice nerad, ale považujeme tuhle farmu za funkční, protože jsem lofas a neumím to postavit líp. Takže tak. Takže jedna, dva, počkej, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. Třináct repeaterů naplno, no, to je docela málo, ty. Ok, takže jedna, kolik jsem říkal? Třináct, že? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Jo. Takže jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. To tady udělám trošku pochopitelněji. Je to zase celý díl dělat jednu debilní uvozovka. Aspoň minutím debilní věc. Fakt, to je úroveň toto. Co mi na to řeknete? Bude dislike to, jo. Oh, už to vidím. Co ty na to? Co mi na to povíš? Co mi na to povíš? Vyskoč nahoru. A pojď, kolik vás dechne. Ale jo. Já myslím, že lepší než nic. A mám 30. level, takže já se ní budu potřebovat domů a skočit si pro nějaké bloky a podobné věci. Takže si pokusíme vydat na cestu domů. To bude velice, velice zajímavé. Já bych si tady taky někdy mohl udělat nějaký quick drop. Mám něco v tom stylu. No, prostě já se vykopu takhle nahoru. A asi, no, počkej, tak tohle je hodně dementní. Asi dám peaceful, protože mě štoutí pavuci. A zkusím to nějak takto. Prostě se vykopu nahoru, máme ještě chviličku. Takže jo, takže v tomto díle jsme si konečně nějak rozumně dokázali udělat... jak se to jmenuje? Víte, co myslím. XP farmu na Key Spidery se zabíjecím systémem, který je sice trošku nespolehlivý, ale řekněte mi, co je v dnešní době spolehlivé, že jo, jako prostě nic, no. Jako, no, co si neuděláš rukou, to nemáš, že jo. Myslel jsem jako, že samozřejmě, když si jenom mlátíte sami pavouky, že jo. Samozřejmě, určitě jsme to všichni pochopili, také jsme to pochopit měli. Tak, zase vymáčku. Na jaké jsme úrovni? 54, ok, za chvíli jsme na povrchu. V podstatě už teď, to je paráda, došly mi torče, to je taky paráda. Hlavně, že mám nahoře v truhle asi 5 staků, tyjo, už... Šel jsem původně osvětlovat, nakonec je z toho XP farma. What? Dobře, venku je tma. A tak já to proběhnu s tím písmem. Tak, kde jsem? Schováme souřednice. Tady mi asi vybuchl nějaký... Počkej. Mám tady uznávat, tady poznačím trošku. Nemám čím. Takže já se vydám domů a ne, zapnu si obtížnost, tady je sranda. Mám u sebe všechny věci, takže mega čurina to bude. Čurina jsem musel sranda samozřejmě, určitě. Tyjo, dnešní díl. Abych to tak zhodnotil, jako jo, paráda, už jsem to konečně jsem dodělal XP farmu. Když to tak vezmem. A tyjo, zase to zabralo celý díl. Jsem si říkal, že bychom ještě vzali torče a ještě se někam vydali a nakonec to se šlo. Možná bych si mohl vzít meč do ruky, když už teda běžím po té poušti v noci. Takže tak, no. Takže jo. Jo, skeletoni, tak pojďte. Mám chuť na skeletony dneska. Docela jo. I když bych se mohl najíst, tak jo. Dneska si dám skeletonky. Pojď. No pojď. No pojď za mnou. Nezdrhej, prosím tě. Mega svině. Daj. Tak. Hned jsem spokojenější. Já jsem teda najím. Jakož jsem silně hladový. V podstatě se dohýluju třeba. Jestli se mi hnedka zase... neubere hrát. Ne hrát. Hlad. Au. Sakra. Tak nedohýluju. No. Jo. Mohli bychom něco vymyslet s vesnicema v příštích dílech. Nevím co, Iron Golem farmu, to se mi tady úplně stavit nechce, jsme to stavili na mouťáku, tam jsme si to užili krásně. To byla parádička, jsme si postavili, tyjo, teďka budeme mít železa, pavuci, ne, už ne.
Jo, budeme mít železo, že nebudeme vědět, co s ním. Ale tam to bude paráda, ale tady nevím. Tady spíš bych si udělal nějaký prostě. Třeba můžu postavit obchod v budoucnosti. Ne v budoucnosti, jakože v budoucnu. Takže ne, jakože obchod z budoucnosti. Ej, ty jo, v posteli jsem nespal, ani nepamatuju. No, prostě tak. Teď jsem se konečně vymluvil za celý díl, ty jo, wow, mi to chybělo. Kolik máme hodin? Co si vezmu? Helmu, bodky. Kdyby mi padl. Kdyby mi padl, no. Feather falling. Já mám diamanty, asi spíš tady, že jo? Jo. A nebo že bych si dal krumpáč. No dobře, já si dám krumpáč, jelikož krumpáče mi teďka docela chybí. Nemám žádné, no mám v podstatě jeden diamantový a ten bych si mohl časem někdy opravit. Kdyby mi padl teďka Fortune, tak bych se to byl strašně mohl hrát. Takže půjdeme zkusit štěstěnu. Uvidíme, co nám z toho padne, či nepadne. Já možná, jestli na to budu mít čas, i když já teď. Víš, ten 4. Teď se asi ohluchli, pardon. Are fucking kidding me. Jsem věděl, že si mám udělat bodky. No, teď by si mi hodili. Už mám půl sodíčka dole, tyjo. No, takže jestli budu mít čas, tak za kamerou bych se zase trošku nalevlil. Dal bych si další 30 levlíčku. Tak jsou na to slepice. No, zkusíme to, když je tam jedna malá. To budu muset ještě dovylovat. Proč tam mám vajíčka? Jo, oni tam prdí ještě dal. Fajn. Co jsem tak chtěl? A nevím. No, že pokud budu mít čas, tak rozhodně nalevlím. Ale železo. Nalevlím a nevím, co ještě. Možná tam nějak nadizajnu, příštím dílem vůbec nevím, co budem dělat. A to bude ode mě pro dnešek asi všechno. Tyjo, konečný díl, který má zase méně než 30 minut. Wow, půjdeme se podívat ještě do farmy. Takže budu mít zase 30 minut. Ano, dobře, no. Mohl bych se nasadit melou, ne? Tak časem. Krásně tady, tady roste, tyjo. Tady to mám všechno pošlapané, tyjo. To je té úroveň toto, to je strašné. Ne, už to bude mít přes 30 minut. Takže já se s vámi loučím, bude se nás těšit u, no, vystřelilo to, u dalšího single player nebo multiplayer let's play, co ještě sem stoupnu, nemám torče, sakra. Let's play a jo, pokud se nám video aspoň trochu líbilo, byl bych strašně moc, opravdu strašně moc rád za like. Pokud samozřejmě, pokud se vám nelíbilo, tak bohužel budu muset strpět i ten dislike. To k tomu patří. Můžete napsat nějaký komentář, můžete si dát odběr, byli bychom za to s klukama strašně moc rádi. A to bude pro dnešek opravdu všechno, takže ahoj.